Tak, čus lidi, máme tady takovou malou rozbalovačku. Tady toho nabíjecího zařízení pro GoPročko 9 a 10 od nějaké firmy Telezin. No, co jsme si k tomu řekli? Asi nic, všecko je to cizojazyčné. Tak se do toho podíváme, co tam máme. To bude jenom taková fofer rozbalovačka. Protože pochybuju, že je k tomu vůbec český návod. No, tak. Takže tady máme ještě cosi. Něco. Ladovárka! Instrukce obsluhy, no. Tak tady si to můžete polsky přečíst. Super, to jsme potřebovali, no. To nás úplně jako vytrhne, no. Bezvo, tady máte nějaké údaje. To nás stejně zajímá. No, asi mě to jste mohlo mě nějak dostat a nevím jak, tady je kábl. Samozřejmě USB-Cčko, no, z USB-Ačka na USB-Cčko, což je standard už dneska snad, teoreticky. No a tady máme takovou kostičku, taková zajímavé. Tady máme vstup na nabíjení. Tady jsou dvě takové pogumované lyžinky. No, takže by to nějak nejezdilo. Dobré je to. A uvnitř jsou i baterie. No, takže bylo to i včetně baterií. Ty baterie, tady máme baterii od Telezinu. A tady je originál goprácká baterka. No. A měla by tam být nějaká asi větší kapacita. A já tady 1720 mAh. Tady to je úplně pidi mini. Mrňavím tady 1720 mAh. No. A od toho Telezinu je, by měla být o pár milíků lepší. Jo, to je 1750. Jo, to je tady. Tady je to napsané 1750, takže o 30 mA, což vám určitě zaručí minimálně o hodinu další provoz. To byl samozřejmě vtip. No. Takže je to taková nabíjecí krabice. Tady je možné strčit dvě micro SD karty, abyste je měli po ruce. Tak toto vypadá ve vnitřku. A já jsem teda od toho Telezinu chtěl kupovat ještě druhou. Tam jsou zase takové žluté baterky a oni jsou vlastně, z jedné strany je ta baterka hranatá a z druhé strany je půlkulatá. No. Ale koupil jsem tady tyto, proč? No asi proto, že by tam měly pasovat ty originál. Ano, pasují tam originál goprácké, zatímco tam do té vlastně druhé, kde z jedné strany je to je plochá ta hrana, z druhé strany je půlkulatá, tak tam originál baterku samozřejmě nestrčíte, proto jsem si vzal spíš tady tuto. No. Takže mám teda aktuálně 5 baterií, z čehož tyhle si takto můžu přepravovat sebou. No a zapnu to nějak, nemám to zapnout, mám to do čeho zapnout. Takže takto nám to svítí červeně, což znamená, že je to vybito. Je to vybito. Když tam dáme, tak to zhasne. A když tam strčíme tuto, která není nabitá, tak to bude co? Tak to bude taky červené. Samozřejmě, když se nabijou na půl kapacity ty baterie, tak by to mělo svítit oranžově a pokud budou nabité na plnou kapacitu, tak to bude svítit zeleně. Jednoduché.
Skvělá věc je ta, že uděláte, samozřejmě až to bude svítit zelené, uděláte tohle, strčíte to do batohu a tam se vám to samozřejmě otevře, protože to nemá žádné zajištění, pak se vám tam ty baterky vysypou, tak se vám asi nevysypou, protože ty baterky tam jako drží, no, hezky, takže se vám asi nevysypou, dobré to. No a prostě v případě potřeby, jo, otevřete, vezmete baterku, strčíte do kobra, jo, do kobry to strčíte. No, strčíte to do kopračka a hotovo. Takže já si teď tady ty všechny baterie nabiju, ať je mám připravené a v případě potřeby budou k použití. No a to je všechno. Takže doufám, že se vám to líbilo. Jo, ještě jsem zapomněl na cenu. Cena byla hrozná a vůbec si už nepamatuju. No, tak už jsem to našel. Takže stálo to 1729 Kč. No, cena dopravy je nula. Nula, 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 nula. Jo, nula, nekecáš, jo, no, tak je tam nula. No, platil jsem to kartu a nechával jsem si to posílat do Zboxu, takže jsem zaplatil prakticky jenom čistě cenu tady toho, té nabíječky s těma baterkama, což stojí 1729, tak, to je ono, takže tady to je, jo, buď se dvěma baterkama stojí to 1399, nebo nebo je to, jsou tady i takové obyčejné, taková obyčejná nabíječka za 459, jo, ale v tom se nedá přenášet samozřejmě ten vehikl a ty baterky. A no nevím. No, tady je potom toto. To je to nějaké voděodolné to pouzdro na ty baterie. To jsou vlastně ty žluté baterie. Jak jsem o tom mluvil, oni jsou z jedné strany ploché a z druhé strany jsou půklaté a tady se vlastně dá dokoupit tady ta ty baterky solo, u těch modrých to se tady solo ty baterky nedají dokoupit. Aspoň jsem to teda nenašel. No jinak s tím voděodolným pouzdrem to stojí 2189, je to se třema baterkama. No, jedna ta baterka solo stojí 639 korun. Ale nevidím tady jakože nic. No, jo, nebo se dvouma baterkama, to asi nevidíte, to je tady na boku. Se dvouma baterkama je to s tím voděodolným pouzdrem 1449 korun. No, tady mají akorát s těma dvěma baterkama, to je za 1399 a nevidím tady s těma třema, ale proč to tady není, když jsem to tady objednával. No, nevím, to je jedno. No a nebo obyčejné tady to pouzdro, tady s těma vlastně žlutýma baterkama, tak to stojí 2059, anebo se dvěma baterkama 1549. No, takže já jsem za to dal 1700 cosi, takže jako s těma baterkama jakoby originálníma těma modrýma to je to levnější. Tady ty baterky nevím proč jsou dražší. A kapacitu mají úplně stejnou jak ty modré. Takže vůbec nechápu proč je to o tolik jako dražší. No, je to nějaké 200 je to dražší. No a kupoval jsem to tady na tom Top 4 mobil. No. Je to tam vidět. Top 4 mobil, není to tam vidět, teď je to vidět, Top 4 mobil, tady toto, no, jo, takže to je asi tak
všechno, co bych tomu dodal. Takže tím se s váma loučím a čus, potom si někdy v průběhu doby řekneme, jak to funguje, no, ty baterie, jako. Takže asi tak, no. Takže čus.